Zprávy. Zastupitelé hlavního města se rozhodli, že na příští rok uskutečnit pro své obyvatele a tím zařadit do každoročních oslav i slavnosti piva. A podalo tak u místního pivovaru Langer požadavek, zda by se tohoto úkolu řádně ujal a zajistil tak lepší a pravidelnější dodávky do města. Pivovar se ujal úkolu zodpovědně a na farmě 2 rozšířil tak svůj závod o další budovu pivovaru. Zemědělci na zvýšenou poptávku odpověděli rozšířením svých chmelnic o další hektary. Pro zajištění pravidelných dodávek chmele do pivovaru. A i místní les musel reagovat a poptávku pokrýt přidáním další vlakové soupravy na dodávku dřeva. Čtyři vlakové soupravy na dovoz prken ze vzdálené Pily v soukromém vlastnictví pivovaru Langer, ale už však také nestačily a byla podána žádost na Pilu, zda by ve své distribuční síti nenašla nějakou rezervu a zařadila tak pivovar do svých jízdních řádů. No a stalo se. Pila provedla kontrolu své sítě a zjistila, že továrna je přezásobena a soupravy se vrací s přebytkem prken zpět na Pilu. A tak k těmto soupravám byl do jízdního řádu přidán pivovar a byl tak zvednut dodej prken pro pivovar o další 4 soupravy. Tím se zajistila a vyrovnala poslední pravidelná dodávka a pivovar se rozjel na plný výkon. A v dnešní době dodávku piva do hlavního města zajišťují celkem už 3 vlakové soupravy. Hlavní město tak může bez překážek příští rok zahájit slavnosti piva. A pivovar tak splnil svůj úkol pravidelně dodávat pivo do hlavního města. Ale sám se ještě rozhodl a zakoupil 3 nákladní automobily, které nejen rozváží své zboží do všech částí hlavního města, ale přidalo tak do své distribuční sítě i město Jablonec nad Nisou a město Ústí nad Labem. A jedná v současné době o zakoupení pozemků pro rozšíření dodávek zboží i se zastupiteli jiných měst, ale to až v příštích zprávách.